Takže čau to lidi a dneska si tu pušneme Clancyho na nějaký větší rank a uvidíme, kam ho dostaneme. A toto bude na více epizod, že budu se ho snažit pušnout až na větší rank, jo. Takže jdeme na to. A ještě jsem chtěl říct, že používám tuhle gadget, tuhle Star Power a tenhle gear a s tím jsem dělal celé tohle video. No jo. Tu 10 a doufám. Místo si myslím, nebo nevím koliká to je teďka. 3. OK, ta melodie utočila, tady přejdem. OK. Oh yes. Máme rank 10 a teďka uvidíte, jak to dáme jenom do ranku 15. Tak pojď dlouho. Oh, easy. Chudák go. Yes. Nevím, možná jo. A byl to předposlední rank do ranku 15, což já chci získat v tomto videu a doufám, že se mi to povede. Dobrý, to jsem dobře vychytal. Level 2 kid mi skočil přesně na kill. Jo, 3. tier. Takže jo, rank 14, teďka poslední, jenom 30 polárku a teďka se stříhám a zase bude poslední play. Já jsem si řekl, že teďka posledních těch 15 párků si myslím, no to už teďka dohraju s tím, že to už budu komentovat ve hře a aspoň vidíte, jak to hraju camping, jako docela. Nechci chodit do souboje, protože hodněkrát umírám. No a
Stejně nejde konci. OK, mám mastery na konci a teďka poslední hra. 3 pohárky, konečně. OK. Jdu asi tady. OK. Není tam. Chci to uhrát na co nejlepší, aby jsme do příštího puše měli. OK, přesně rank 15. Fik. Ježišina. To je, OK. 256 pohárků, boom, jo, už budu mít skoro 35 000. A větší damage. Už jsem mám helínu. Tak mám ho na 10. No, takže z toho videa by to bylo všechno. Dejte like, odběr značek a u druhé části si ho pušneme na rank 20 a pak možná i 25, jestli ho nerfnou. A jo, tak čau. Tohle video mě trvalo na 3 hodiny, takže bych byl rád, abyste dali like.